Krásný den, vítejte u dohrávky 13. kola šance Národní ligy, ve které Prostějov hostí Chrudim. Zatímco východu Čechům patří druhá příčka, tak domácí tým trápí sestupové starosti. Je totiž 11. se 4bodovým náskokem na pásmo sestupu. Teď už se můžeme podívat právě na sestavu hostů. V bráně Šerák, rozestavení 4-2-3-1, obrana Kutík, Leitner, Toml, Kozojet, dva defenzivní záložníci, Řezníček se Šimkem a ofenzivní trojka zleva Kosek, zprava Hrubeš, mezi nimi Bauer, na hrotu nejlepší střelec 7gólový David Látal, který táhne Chruď. Teď je pojďme na Prostějov. Domácí trenér Radim Kučera zvolil klasiku 4-4-2, takové rozestavení. Bráně Vejmola, obrana Lehovec, Kaká, ale Ševčík a Radek Látal. Střed zálohy obstará Habusta Zrdličkou, na krajích vlevo je Leandro Lima, vpravo Matoušek a dva hroťáci. Jedno Ševčík, který byl u míče. Kaká napřáne z velké dálky. Nádherný gól, který vstřelil Kauan Carneiro s fotbalovým jménem Kaká. Tohle byla fantazie, neskutečný gól, který bude kandidovat do všemožných anket. Taky v šance Národní lize jsou k vidění góly jako z La Ligy. Tohle je naprostá fantazie, úžasná trefa. Ale Hrubeš u balónu a teď i Látal může zakončit, ale rozvlnil síť pouze z boku. Tak poprvé o sobě dal dnes výrazněji vědět David Látal. Stačilo mu k tomu trochu místa v 16. Limův rohový kop, který najde Kaká a ještě skvělý zákrok i proti dorážce a proti třetí střele Matouška. Kauan Carneiro se opět zapsal do dějin tohle zápasu zajímavou možností, jenže Jáchym Šerák předvedl výborné reflexy na čáře, nejprve proti hlavičce Carneira a pak i dokázal chytat tuhle tutovou pozici Matouše ke střele. Kozojet a jeho centr, odražený balón, tohle je šance a vyskočí v síti. Last minute vyrovnání, o které se postaral levý bek Chrudi. O to může, podívejme se ještě jednou. Řezníček to udělal nejlépe, jak mohl, nerozpakoval se. Poslal míč do vápna a tam se po několika odrazech dostal do šance Kutík. No, bylo to tečí dokonce dvojitou. Nejprve se nešťastně zapříčinil o změnu směru. Střídající vybíral. Ten balón tečoval levou nohou a následně škrábnul, ale nedosáhl na míč Luděk Vejmola. Je tady konec. 13. kolo fotbalové šance Národní ligy tedy přineslo mezi Prostějovem a Chrudimí remízu 1-1.